Bibli najdeme spoustu zajímavých myšlenek o tom, jakým způsobem člověk může v životě žít a pracovat, jakým způsobem může pomáhat lidem kolem sebe. Jedna z nich je velice zajímavá. Dovolím si ji přečíst, najdete ji v Matoušově evangeliu v 25. kapitole a tam si můžeme přečíst třeba 34. verš, kde je napsáno, tehdy řekne král těm po pravici, pojďte požehnaní mého otce, ujměte se království, které vám připraveno od založení světa. Neboť jsem hladověl, dali jste mi jíst, žíznil jsem a dali jste mi pít. Byl jsem na cestách a ujali jste se mne, byl jsem nahý a oblékli jste mne. Byl jsem nemocen a navštívili jste mne, byl jsem ve vězení a přišli jste za mnou. Tento text je zajímavý a možná, že pro dnešního člověka malinko odtažitý. Ale stojí za to se alespoň nad tím příběhem zamýšlet, kdy přichází za Ježíšem Kristem lidé a ptají se, co je v životě důležité. A on jim říká, že on považuje za to nejdůležitější, jak se chováme k lidem, kteří jsou kolem nás. K lidem, které potkáváme ve svém běžném životě. K lidem, které potkáváme na ulici, v zaměstnání, v rodině. A Ježíš říká, že za to nejdůležitější považuje naše skutky. To, co pro ně děláme. Můžu se chovat v životě jako solidní člověk, můžu chodit pěkně oblečený, můžu se na lidi hezky usmívat, ale stejně to důležité je, co si ti lidé o mě zapamatují. Jeden člověk, kterého jsem v životě potkal, řekl, že o kvalitě jeho života bude svědčit to, kolik lidí mu přijde na pohřeb. Mě to překvapilo, nerozuměl jsem jeho výpovědi a tak jsem nad ní hodně přemýšlel. A pak jsem si uvědomil, že na tom něco bude. Kolik lidí si na mě vzpomene, že jsem pro ně něco dobrého udělal? Za kolika lidmi jsem přišel do nemocnice? Kolik lidí jsem potěšil? Kolik lidí jsem poslal nějaký pěkný e-mail? Na kolik lidí jsem se usmál? Mnoho křesťanů má za to, že je důležité, co v životě zachovávají. Jestli dodržují ty nebo ony předpisy, jestli chodí do shromáždění, jestli dávají dostatečné dary do církevní pokladny. A mnoho z nás si může myslet, že to takto stačí. Ale když si otevřete tuto kapitolu, pak tam zjistíte, že Ježíš Kristus říká při posledním soudu, že pro něj je důležité, co jste udělali těm nejmenším ve vašem okolí. Zvláštní reakce těch lidí. Jedni lidé říkají, pane, kdy jsme tě viděli nemocného, kdy jsme tě navštívili, kdy jsme tě viděli hladového, nebo kdy jsme tě oblékli. A on tam říká, že to byla doba, kdy něco podobného udělali pro lidi kolem sebe. Druhá skupina lidí si klade podobnou otázku a říká, pane, a proč my jsme ti odsouzení? A ten Ježíš jim tam odpovídá, říká, víte, vy jste pro lidi kolem sebe neudělali ale vůbec nic. A toto je to, co nás někdy může rozdělovat. Jestliže si nevšímám světa kolem sebe, lidí potřebných, lidí, kteří teď momentálně vyžadují moji pomoc, potom těžko o sobě můžu říkat, že jsem křesťan, že vyznávám Ježíše Krista. Protože to, jaký já jsem člověk, o tom se rozhoduje tak, jak já žiju. Měl jsem jednou příležitost jít v metru. Pospíchal jsem, díval jsem se na hodinky, kolik mám ještě času a času ubývalo. A přede mnou šel nevídomý člověk. Šel, nemohl najít cestu, protože se něco na té zastávce metra, na té stanici opravovalo. Když jsem se díval na hodinky, bylo mi jasné, že se nemůžu tomuto člověku věnovat. Ani chvilku. Mám málo času. Měl jsem důležité jednání, kde jsem musel být. A tak jsem toho člověka přešel. Je tam přece desítky a stovky dalších lidí, kteří se mu mohou věnovat. Když jsem se otočil,
a viděl jsem, jak ten člověk zakopává o zátarasy, které tam byly. Pak jsem se vrátil. Vzal jsem ho za ruku a vedl jsem ho dál, aby našel cestu na to místo ve stanici, kam potřeboval dojít. A ten člověk mi na konci poděkoval a říká, byl jste jediný, kdo se se mnou na chvilku zastavil. A já jsem neměl odvahu tomu člověku říct, že jsem byl jedním z těch desítek a možná stovek lidí, kteří ho bez sebemenšího zaváhání přešel. Možná, že někdy v našem životě se potřebujeme vrátit. Vrátit se zpět, abychom si uvědomili, že hodnota našeho života není dána tím, čím jsme, nebo co si myslíme, že jsme, ale tím, co děláme pro lidi, kteří jsou kolem nás.